Malebná obec Mikulůvka na Vsetínsku se postupně víc a víc zapisuje do povědomí lidí nejen jako sympatické místo k životu, ale také díky Mikulově mlýnu. Jde o cennou technickou památku, kterou se v minulých letech podařilo opravit a otevřít veřejnosti. Motivů pro rekonstrukci staré valašské stavby bylo hned několik. Třeba připomenout to, jak vypadal život za první republiky, vzdát čest schopnostem a znalostem našich předků, nebo umožnit dětem, aby si připomněli stará řemesla ve stylovém prostředí. Jsem pyšný na to, že taková kulturní památka, jako je Mikulův mlýn, se nachází v naší obci. Je to jeden ze dvou mlýnů v okrese Vsetín, který tu máme. Vlastně tento a druhý funkční je ve skanzenu v Rožnově pod Radoštěm, takže patřičně jsme na to hrdí. A jak už to bývá, radost z místní rarity mají hlavně děti. Ty sem chodí s rodiči na procházky a se školou na exkurze. Mohou se také účastnit různých řemeslných dílen, které tu ochránci přírody z Valašského Meziříčí pořádají. Právě oni jsou navíc majiteli této unikátní stavby. Při vyprávění o minulosti se děti mohou spoustu věcí přiučit. Takto mají skvělou možnost nahlédnout do historie nenásilnou formou, která je baví. Jsme moc rádi, že tuto příležitost máme a vůbec, že naše děti v této době mohou s tou historií přijít do styku, a jsme moc rádi za to, že tady na Mikulůvce přímo máme takovou historickou památku. Využíváme tento mlýn k exkurzím jak z žáky základní školy, tak mateřské školy. Jsou tu kurzy pro místní občany. A nejen pro ně. Semináře pořádané ochránci přírody kromě obyvatel Mikulůvky přitahují pozornost nadšenců tradičních řemesel z celé Moravy. Stylové prostředí mlýna umocňuje atmosféru řemeslných dílen. Schází se tu všichni, kdo mají vztah k rukodělné práci. Pod vedením českých i slovenských mistrů se tu pořádá dají semináře. Na jednom z nich se zájemci naučili vyrobit píšťalku nebo lžičku. Jelikož jsem pracoval ve Valašském muzeu, tak jsem se to v dílně lidové umělecké výroby, tak jsem si to trošku osvojil tam, no a pak si už jsem pokračoval sám. Jako. Trošku talentu a pak dennodenní práce. No, takže vlastně se člověk do toho dostává. Musím jen tu práci rád. Drevo je rastené různými směry, nástroje jsou velmi ostré, lehko vbehnou aj do proti směru a vtedy můžu pokazit ten výrobok. Vlastně idu proti tým letokruhom, že nerežu, len sa tam zapichnú a nechajú tam nežiaducu stopu. Takže treba to spraviť presne v smere, podľa tých lektorských činností a dodržaniu toho technologického postupu. Na řemeslných dílnách ožívají také tradiční techniky zpracování vlny. Další řemeslo, kterému se lidé v obci Mikulůvka mohli přiučit, bylo drátenictví. Zabývali se jím dřív slovenští drotáři, kteří přicházeli na Moravu zejména z Kysuc. Na semináři nemohl proto chybět skutečný profesionál ze Slovenska. Přišel jsem z Žiliny, vlastně z Budatína, z části Žiliny, a vlastně byl jsem tu na pozvání pana Orávka, aby som im ukázal, ako sa pôvodne drotovala keramika, tak ako sa drotovali pred nejakými 150 rokmi, a aby som ich to aj naučil. Mlýn v Mikulůvce patří k nejvýznamnějším technickým kulturním památkám ve Vsetínském regionu. Část zařízení se dochovala v původním stavu, v podobě, ve které mlýn fungoval před 100 lety. Obytná část je stará dokonce 200 let. První písemnou zprávu o mlýně na soutoku Ozničky a Mikulůvky máme už z 20. srpna 1618. Tehdy vydal Albrecht z Valdštejna darovací listinu se zmínkou o mlýně a pile v místech zaniklé vsi Mikulkové. Díky péči posledního mlynáře Josefa Mikuly zůstal mlýn ve velmi zachovalém stavu. V roce 1984 ho odkoupil stát a v roce 1991 Ministerstvo kultury České republiky prohlásilo za kulturní památku. Dnes je mlýn v majetku občanského sdružení ochránců přírody Valašské Meziříčí. To usiluje společně s obcí Mikulůvka o jeho kompletní opravu. Mlýn byl zastaven komunistickým rozhodnutím v roce 1958 definitivně, ale pan Mikula, dnes už zesnulý mlynář, ten mlýn ponechal tak, jak byl, a díky tomu zůstal zachován do dnešních dnů.
Český svaz ochránců přírody a občanské sdružení ochránců přírody, které tady realizují ty akce, usilovali vlastně 20 let o opravu, nějakou zásadní rekonstrukci, prováděly se různé drobné a teď se z evropských fondů podařilo provést výměnu znělých trámů a hlavně rekonstrukci vodního kola. Vodní náhon sice zanikl, kolo se ale v sezónu roztočí, pohon se zajistí elektromotorem. Předpokládáme, že k tomu spuštění dojde v červnu a protože je to financováno z evropských fondů, tak tady to bude akce mezinárodní, protože obdobný mlýn, i když ne tak zachovalý, ne tak starý, byl opraven ve slovenské obci Dohňany. Mlýn je otevřený veřejnosti v červenci a v srpnu od 10 do 16 hodin, v červnu a v září o víkendech. Přes celý rok ale mají možnost zájemci zatelefonovat ochráncům z Valašského Meziříčí a domluvit si prohlídku v podstatě kdykoliv.